vyráží a spadne s tím do vody. Stačí, že prostě on tě moc zase víš. 53 cm, 18,50. Vlastně, když nic nechytnu, aspoň jsem viděl pořádno. Většiná radost na závěr výpravy, udělal mě obrovskou radost. Pouštíme, je to tam. Nový osobák zrostný, pro Juru. Nový osobák zrostný. Ty vole, to je prase. Pojďme se ještě podívat, Juro, se ještě podívat. Asi. Co? Se ještě můžu podívat. Jo, takže opustí. Jo, počkej. Rychle nám se podívat. On vytáhne za chvilku druhýho, to je... Takovýho ne, hoku. Tak já jsem teď přišel, vole, ty to prostě přitáčky. Brian. Čau. Čau. Kolik? 18,10. Ty vole. To už nevytáhne. To ne, a já bych ho asi ani nevytáhl, člověče, na ty moje klacky. No, krásný, tyjo. Čau. Oh! Jo!